A vítáme vás u prvního vlogu tady z Orehuly ve Španělsku. Tak jo, zdravím všechny. Jsme tady ve Španělsku, jsou Velikonoce, dneska je velikonoční pondělí a my jsme si vzali dovču z práce, ze školy a rozhodli jsme se letět sem na týden, užít si to, protože tady už je krásný počasí. Není lepší místo na trávení Velikonoc. Přesně tak, žádný pomlásky tady nejsou, takže Maruška je tady ráda. Pivo tady je. Jo, je tady vlastně se mnou Maruška, je tady ještě můj teďka, ten radši nechce být na záběru, říkal. Tohle je ale jeho pivo. Vypadá to, že bude mít štěstí na počasí, včera tady v neděli prej pršelo celý den a dneska je od rána krásně slunečno. Moře teda furt ledový, ale stejně tam asi vlezem než do vody. Tak uvidíme, jak tam dojde. Tak doufám, že se vám tohle video bude líbit a ukáže vám, jak tady vypadá náš typický týden v Španělsku. Jaký to bylo? Ne tak hrozný jako v letu. Tak? Ale je to hrozný. Teďka to zdál. Maruška má bohužel za chvilku státnici, tak se tady musí učit. No. My relaxujeme. A Maruška se učí. Tak my jenom sedíme a užíváme sluníčko. A jelikož přišel mrak, tak jsme se rozhodli, že půjdeme na kafe. Já teda kafovej moc nejsem, ale Maruška, nechám se přemluvit, protože tam toho dávají hromadu šláčky a hromadu salka. To je fakt dobrý. Takže a bombo. Pak vám tam napíšu, jak se to jmenuje, protože si to nepamatuju, ale je to super. My jsme se vrátili z pláže, musel jsem tady točit ještě jednou, že jsem špatnou kameru zaplou. Vrátili jsme se, protože už byla strašná zima, zašlo slunce a byli jsme na dlouhý procházce a strašně nás dolal hlad, protože to byla nečekaně další procházka, když se člověk ztratí. To neříkej. Tak jsme vyvrakovali Lidl a měli obrovský zásoby teďka všeho, hromady vína, hromady chlebů a všeho dobrýho. Tak se jdem teďka ven nasvačit a už budeme dneska asi jen relaxovat.
co už oba pěkně spálený. Takže se musí chránit. Takže takhle máme brusketu. Tak. A zdravíme vás dneska. Dneska je středa. Hlásíme se zase z pláže. Můžete vidět, zase jsme na naší oblíbený pláži. Dneska asi nejteplejší den. Dneska bude asi přes 25 stupňů. Já jsem v plavkách. Přesně. A my už jsme spálený, že se musíme mazat. Včera jsme nevlogovali, protože jsem měl takový incident, kdy jsme vyjeli na kolech a mě hnedka z prvních pár metrech vypadl telefon na zem a rozbil se mi display, takže jsem byl takový bez nálady, nechtěl jsem nic jako točit. Ale já jsem něco natočil, takže to třeba ještě tam prostřihnu. Ale byli jsme na výletě na kolech a pak jsme byli na pláži. Dneska točím na taťku v telefon, ten byl nadšený, že mi ho může půjčit. A chtěli jsme vám ještě popsat včerejší den, můžeme koně takhle jít rovně. Včera jsme vyjeli na kolech, jeli jsme podél vodního kanálu, bylo to asi 12 km, jeli jsme do městeče, jeli jsme pak půl dne seděli na pláži, dali jsme si tam čínu, strašně jsme se spálili na slunci a byl to krásný celodenní výlet. Vrátili jsme se právě až večer. Večer, koupili jsme si lososa a tuňáka, tak jsme se hezky grilovali. To bylo super. Byl to nádherný den, škoda, že jsem nevlogoval, ale bohužel fakt jsem na to neměl náladu. Takže něco tam třeba dáme, no. Takže dneska nás čeká odpočinkový den na pláži, že já už zítra budu pracovat, Maruška se bude učit. Takže dneska to chcem vytěžit, co to jde. A tak to je plán dnešek, až vám prostřihnu, co tady budeme dělat. To je naše takový typický plážový jídlo. Pokéčko, mercadony, jablečný rockstárek, nádhera. Je v tom vlastně wakame, okurka, losůcek, sojovka, nádhera. Tohle tady jíme skoro furt. Zdravíme, máme kafičko. Máme voříčko. Je to super. Je to dobrý, hele, když se takhle otočím. Jo. Tomuhle se říká YouTuber jída.